A pak jsem přebral film.
A nebude ten tanc u stolu se studenou mísou 50. let? Chtěl bych být tvým otcem, tím strašidlem v uniformě, co bije a kope, a zapomněl, a zapomněl, a zapomněl. Poslední, co jsem slyšel, byl jeho pláč. A hlas, který skrze pláč křičel. Ať tě zastřelí ty námskovské dostavě. Ať tě zastřelí kousa. Vyzvání telefonu, když zvedl. Tak ti zastřelím jeho psa. Když zvedl sluchátko a vytočil číslo. Vlastně. One of these bullets, and they shine just like a spoon.